Sestavil jsem jednoduchý přehled, jak si udělat realistický rozpočet na rekonstrukci, bez chytáků a zdarma. Krok 1. Definuj cíl. Je to jenom osvěžení anebo kompletní rekonstrukce? A dál záleží, jaký zvolíte materiál. Levný, standardní nebo prémiový. Materiál ovlivní 60% ceny. Krok 2. Rozpočet vždy po etapách. Demolice, zednický práce, voda, plyn, malování a nakonec úklid. Po etapách je to lepší a přehlednější. Krok 3. U každého rozpočtu rozděl materiál a práce. Přehled rovná se kontrola nad cenou. Krok 4. Povinné položky, které se zapomínají. Nezapomeň na likvidaci, odvoz odpadu, koordinace zakázky, management a konečný úklid. To jsou položky, na které všichni rádi zapomínají. Krok 5. Nastav platební milníky. Start, hrubá stavba, elektro a voda, malování a konečný úklid. Žádných 80% předem. Pošli tohle video kámošovi, který nezvládá rozpočty.